stoperech vpravo Tomič a Reinberg bude mít zřejmě hodně ofenzivních úkolů, stejně jako Dosky, a ten dává gól! Tak tentokrát si Slovácko začátek zápasu opravdu pohlídalo a už po 15 vteřinách Mercha z Dosky otevírá skóre. Slavia vůbec poprvé v sezóně inkasuje gól v prvním poločase. Dlouhý nákop dopředu, vyhraný, naprosto čistě osobní souboj, také šikovné prodloužení od Petržely a rána, která zaskočila Mandouse. 419 minut v soutěžních zápasech, Slavia nedostala gól, ale tady po 15 vteřinách dává Mercha z Dosky bleskový úder svého týmu. A je to jeho první ligový gól.